nebudu se zastávat kurev, které dělají randál v pravoslavném chrámu, ale v podstatě Schwarzenberg je kunda. My dream does not include taking European Commission, which looks like bubblegum. Notabene, asi to je kunda. Vláda podlehla panu Kalouskovi, skurvila zákon. No, víte, co je to pasy v angličtině? Myslím, že se to slovo je pusy. Kunda. Já jsem inspirován Schwarzenbergem, který v každé druhé větě říká hovno. Jsem se chtěl vlísat do přízně Schwarzenberga. Nakolik myslíte, že se vám to daří? Vůbec ne, ale můžu alespoň rozčilit a to se mně určitě podaří. Kunda. Mám mobilní telefon Kunda, který mě věnovali moji přátelé Kunda. Ten má takové stop tlačítko a jmenuje se Alligator. Já, Alligator. No a já tento Alligator používám pouze tehdy, když jedu na běžky v zimě. No. A říkám si, co kdybych si zlomil nohu a nechci umrznout, tak stisknu to červené tlačítko. Červené tlačítko. Ladies and gentlemen, Schwarzenberg je kunda. My dream does not include taking European Commission, which looks like bubblegum. Notabene, asi to je kunda. To je to pornografická skupinka, která je vinna z veřejné soulože. V textech této skupiny je kunda sem, kunda tam, kunda sem, kunda tam, kunda tam. A nebudu se zastávat kurev, které dělají randál v pravoslavném chrámu, ale v podstatě Schwarzenberg je kunda. No. Vy víte, co je to Google, že ano? Vykouřil jsi někdy prdel? Pokus byl, ale neúspěšně.